Pojedeme s Leo Expressem poprvé do Krakova. Vnímáme tam obrovský prostor pro růst a z toho důvodu jsme se rozhodli tam jít. Navštívíme Kolešovku a ukážeme si divného cestujícího. Jen málo kterou věc na železnici poznáte podle citoslovce o 4 písmenech a já řeknu, Lucie, pouze kvák. Ano, řeč je o žabotlamu. No, jenomže původní strojvedoucí, ti starší, tento název neměli vůbec rádi. To je pravda, staří strojvedoucí totiž používají pojem pantograf. A o těchto historických jednotkách bude první reportáž, tak se pojďte podívat. Přesně tak, já jdu zamáčknu slzu, pojď se mnou a vy si to užijte. Elektrická motorová jednotka řady EM 475-1 je určena pro rychlou dopravu cestujících v okolí větších měst a průmyslových center na tratích elektrizovaných systémem 3000 V. Koncepce vozů této jednotky se sníženou střední částí je uspůsobena pro rychlou frekvenci cestujících při nastupování a vystupování. Také interiér vozů je dobře vyřešen. Sedadla jsou pohodlná s omyvatelným plastickým potahem, pro zavazadla je dostatečný prostor a také o hygienu cestujících během jízdy je dostatečně postaráno. Ve své době to bylo nadčasový, protože tam bylo spousta moderních prvků. A dneska už je to bohužel morálně zastaralý. Základní složení jednotky je 4vozové se 2 koncovými motorovými vozy a 2 vozy vloženými. Kapacita vlaku může být zvětšena tím, že se spojí 2 dopravní jednotky dohromady. Celá vlaková souprava je pak dálkově řízena z jednoho řidičského stanoviště. Tenhle stroj bych řekl, že umírá na trošičku, jak to říct, za prvý na věk, samozřejmě. Má to samonosnou konstrukci, která byla použitá u tohohle poprvé a tam má spoustu nevýhod. To znamená, není tam rám, který by to nesl, když ta samonosná konstrukce hníje, začne se prohybat, na některých místech kvete to trochu víc. Délka 4vozového vlaku je 96 metrů, váha 182 tuny. Ve vlaku je 300 sedadel a 380 míst k stání. I ty první elektrické lokomotivy, které přišly, tak byly na to ovládání v řadě věcí složitější než tahleta jednotka, která je schopná sama si například ohlídat rozjezdový proud. Skončila jedna velká éra na železnici. Smuteční věnec s nápisem Turnusová skupina 411 se loučí se žabákem 1964 až 2018. Na čele posledního pravidelně vypraveného pantografu z Pražské Libně do Podbaby jasně vysvětluje, jakáže to éra skončila. Po 54 letech služby odchází definitivně do důchodu elektrické jednotky řady 451 a 452, původní označení EM 475-1 a 2, které v době svého prvního nasazení způsobily doslova revoluci v příměstské dopravě. Jezdil jsem s ním jako mladý kluk a moje sestra mu přezdívala jako Dobráček, protože se dobře nastupovalo se mnou jako do kočárku, když jsem byl ještě, takže proto jsem si říkal, že ještě na poslední jízdu to chce prostě zkusit a projet si ho. Takže dobrý vzpomínky. Vzpomínky dobrý, přesně tak. Kus práce odvedl, velký kus. A jezdila jste často tímhle vlakem? Já jsem tady ten vlak vozila jako obsluha vlaku. Jako obsluha vlaku, takže máte vzpomínky asi dost vzpomínek. Ano. Rychlé rozjezdy s typickým zvukem pneumotoru kontroléru, nízkopodlažní a současně prostorný nástup a výstup, moderní interiér a také aerodynamický exteriér připomínající žabí tlamu, to zapůsobilo na železnici jako zjevení a také technické provedení s 8 motory bylo geniální. V případě problému jste mohli propojit motory na polovinu, to znamená, že jste dojeli na 4 motory, anebo v nouzi nejvyšší se dalo dojet i na 2, což u elefantů, kteří jsou nástupci žabotlamů, prostě nedokážete. A k tomu, aby ty lidi dojeli, aby to všechno fungovalo, patří tato proflieta, kterou jsem vám asi ukazoval.
A to je takový soubor vlastně věcí, který každý fíra měl u sebe a na tohleto se na všecko dojelo. To jsou podložení, jsou to vlastně vykrácení pojistek, klíč od brzdy, podvojná záklopka. A tohle, když měl a viděl, co s tím, tak vlastně neexistovalo, že by to vozidlo někde zůstalo stát. Říkáte si, naprosto spolehlivá jednotka, dokonalá. Popravdě měl Žabotlam v počátcích řadu technických problémů, které se řešily postupnými konstrukčními změnami a také docela často hořely kvůli vysoké hořlavosti použitých materiálů. Především tepelné izolace, přilepené dechtovým lepidlem. V 70. a 80. letech bylo kvůli požárům zrušeno přes 20 vozů. Ale zpět do současnosti. Je sobota 11. srpna a šumperský historický žabák Českých drah doprovází libenskou jednotku na cestě do Chomutova. Do depozitáře Národního technického muzea v Chomutově právě dorazila jednotka řady 451 025 026 s jedním vloženým vozem. Tato jednotka zde bude deponována v rámci dlouhodobé zápůjčky od Českých drah a o formě expozice té jednotky bude rozhodnuto v nejbližších dnech. Žabotlam bude každopádně v dobré společnosti mnoha dalších historických vozidel, které zdobí chomutovský depozitář Národního technického muzea. Snad jen mějme jedno přání, aby tato jednotka zůstala v provozu schopném stavu a mohla tu a tam potěšit nás, milovníky železnice historické, ale i současné. A zatímco se díváte na záběry Žabotlamu od diváků magazínu Pozor vlak, chceme poděkovat všem jednotkám řady 451 a 452 za kus poctivě odvedené práce na české železnici. Je tu Express, rychlý přehled událostí na železnici. České dráhy vypsaly svým objemem bezkonkurenčně největší zakázku ve své historii. Národní dopravce shání 60 elektrických a 60 dieselových jednotek pro regionální dopravu za zhruba 15 miliard korun. České dráhy tak reagují na požadavky krajů, které v soutěžích na regionální železniční dopravu požadují nejmodernější vozidla, jaká na trhu existují. A také dálkové spoje se dočkají až 90 nových vagónů za téměř 5 miliard korun, čímž definitivně zmizí takzvané koženky. Také soukromí dopravci Leo Express a RegioJet bojují o dotované regionální spoje, protože Českým drahám s koncem příštího roku končí 10leté smlouvy s kraji. Leo Express si proto půjčí 15 motorových jednotek Lind od Alstomu na 10 let a ty krajům nabídne. Naproti tomu RegioJet už zaznamenal první úspěch. Ústecký kraj totiž oznámil, že s tímto nejlevnějším soukromým dopravcem chce uzavřít smlouvu na provoz regionálních vlaků na 6 elektrifikovaných tratích. A teď se podíváme na letošní nejdelší vlak osobní dopravy, který jel po českých kolejích. Šlo o mimořádný vlak měřící téměř 500 metrů, který 14. srpna v 17 hodin a 13 minut vyrazil z Prahy s téměř 1300 cestujících přes 4 země do Rumunska na hudební festival Banát, který se odehrává v části českou menšinou. Náš vlak, jak vidíte, je opět 18vozový, původně jsme chtěli 20vozový, ale bohužel z cizí správy v Maďarsku a hlavně v Rumunsku nám to nepovolili z důvodu normativu, pro který mají konstruovaný místní perony. Náš vlak má bezmála 1000 tun, táhnou 2 lokomotivy. 2 lokomotivy ho táhnou z toho důvodu, že jedna lokomotiva je působí jako trakční a druhá lokomotiva je tam z důvodu napájení vozů, který právě potřebují CZTčka, aby bylo možné používat catering, používat samozřejmě nápoje, chlazení a podobné záležitosti. Díky pohotovým divákům magazínu Pozor vlak máte jedinečnou možnost se podívat, jak vlak putoval do Rumunska.
A teď si prozradíme 3 výherce poukázek v hodnotě 1000 korun do Pont Marketu. Stanice Praha, hlavní nádraží. Pražské hlavní nádraží, pátek 20. července 2018, ve vzduchu se vznáší velmi slavnostní atmosféra. Aby také ne, Leo Express jako první soukromý železniční dopravce totiž vypravuje své první přímé vlakové spojení do Polska, konkrétně do Krakova, a my otestujeme jejich jídlo, pohodlí, služby a tak dále a tak dále. My už jako nějakou dobu jezdíme v Polsku právě autobusem a díky tomu známe ten trh, víme, jak to tam vypadá a vnímáme, že Polsko je vlastně země, kde dneska železnice není tak populární právě v porovnání třeba s Českem nebo s Německem, takže vnímáme tam obrovský prostor pro růst a z toho důvodu jsme se rozhodli tam jít. Ať požehnání všemohoucího Boha Otce i Syna i Ducha Svatého se stoupí na všechny, kteří na této trase kdekoliv budou putovat. Požehnáno máme, startujeme. Co se týče naší cesty, tak do cíle v Krakově bychom měli dorazit ve 23 hodin 19 minut. Než se tak stane, budeme v Přerově měnit směr jízdy. Naše maximální rychlost bude 160 km za hodinu. To spojení jezdí o víkendu, 2krát do týdne, z Prahy vyjíždí v pátky a v neděle, v opačném směru z Krakova je možné cestovat v soboty a v pondělky, takže je možné jet na výlet do Krakova. Ceny začínají od 109 korun, samozřejmě tak, jak je u nás známo, závisí od obsazenosti a od toho, jak brzy klienti nebo cestující si jízdenku zakoupí. V každé stanici vlak sledují příznivci železnice a přistupují další cestující. A my testujeme nové vlakové spojení. Jedeme v business třídě a cestování zde je opravdu velmi pohodlné. Příjemný je kožený potah sedadel a dostatek místa na nohy. Totéž násobeno 10 platí o třídě premium s luxusními polohovatelnými sedadly. V ekonomické třídě, kde jelo nejvíce cestujících, tam se velcí lidé jako já prostě musí smířit s omezeným prostorem na nohy. Jinak, k dispozici je pro každého elektrická zásuvka, připojení k Wi-Fi jede velmi slušně u nás i v Polsku a pokud byste se nudili, můžete využít palubní zábavní portál. Za čistotu v jednotce píšeme 1 a ochota palubního personálu nezvykle vysoká. Nabídku občerstvení a jídel jsme si nechali na konec našeho hodnocení. Co se týče drobného sortimentu, včetně výběru nápojů, bez připomínek. Ovšem, když si chcete dát večeři, tady má Leo Express co vylepšovat. Pokud v Leo Expressu čekáte plnohodnotné jídlo, tak toho se nedočkáte, je to takové trošku bistro. Kameraman Honza si proto dává sushi set a já bun bonambo, tedy studené nudle se studenou hovězí roštěnou a zeleninou. Každý zaplatíme za krmy 99 korun a oběma nám opravdu chutná. Ovšem pozor, pokud si objednáte jídlo v Polsku, musíte platit polskými zlotými a ty si vemte, protože při první jízdě platební terminál odmítal přijímat platební karty. Ale dost o jídle. Přesuňme se v čase a prostoru na stanoviště strojvedoucího, protože vyjíždíme do Polska, konkrétně do Zbřidovic. Všichni jsou silně nervózní a čekají na to, zda přejezd hranice proběhne bez technických problémů, protože jednotky musely projít takzvanou polonizací. Radost techniků jasně signalizuje, že se vše odehrálo na 1 s hvězdičkou. Jo! Jo! Leo Express, słucham. Dobrý večer. Dobrý večer, možná prosím analýze? Museli jsme vlastně vybavit vlak takovými standardními věcmi jako zabezpečovací systém a upravit vlastně různé elektronické systémy, ale taky to znamenalo vlastně i větší úpravy, co se týče osvětlení nebo jiných technických detailů, které
polská strana si vyžádala. Více než 7hodinová cesta vedoucí přes Olomouc, Přerov, Ostravu, Zebřidovice a Katovice končí, protože vyjíždíme do našeho cíle. Ještě pár památečních fotografií a hlásíme konec putování. Přátelé, přijeli jsme do Krakova asi s 5minutovým zpožděním, protože jsme dávali přednost nákladnímu vlaku, asi se to tady tak patří. Nicméně jdeme se ubytovat a zítra do víru velkoměsta. Krakov je považován za nejkrásnější město Polska. Jehož historická část je zapsána na seznamu kulturního dědictví UNESCO. Oči až přecházejí například z nádhery divadla Juliusza Slavackého. O něm víte v Mariánském kostele, který je jednou z nejstarších památek Krakova a jedním ze symbolů. Ovšem ujít si nesmíte nechat architektonicky avantgardní královský hrad Vavel. A pokud vás lákají nákupy, musíte vyrazit na hlavní náměstí do nádherné historické tržnice Sukyenice. Tam najdete kromě různého zboží i vchod do podzemí o výměře 4000 m2, kde se ukrývá historie celého Krakova. Proše pána, pan za pána, tak aby pan pana nevidžal, což znamená po česky stoupněte si do zákrytu. Samozřejmě to byla legrace, není to pravda, ale nám končí polské putování, nedá se nic dělat, vracíme se zpátky do Prahy. Opouštíme jedním slovem nádherné město. Pokud budete tedy plánovat nějaký fajn železniční zahraniční víkend, zkuste třeba právě Krakov. Jedeme z Krakova hlavního nádraží do Prahy hlavního nádraží. Vítejte u dalšího dílu Couráku. Tentokrát se nacházíme v Teplicích nad Bečvou. A co tady uvidíme, to se nechte překvapit a pojďte se podívat. Na rovinu, při pohledu na bývalou funkcionalistickou nádražní budovu architekta Josefa Dandy, postavenou v letech 1938 až 1939, je člověku k pláči. Město Hranice se jí snaží od správy železniční dopravní cesty odkoupit a dostat do původního stavu. Zatím si ji část město pronajalo a vytvořilo v ní interaktivní informační centrum. Když návštěvníci přijedou k nám na nádraží do Teplic nad Bečvou, tak dostanou od našich pracovnic veškeré informace, mohou se jít podívat k propasti, mohou navštívit blízké lázně v Teplicích nad Bečvou a mohou zavítat do zbrašovských aragonitových jeskyní. Hurá, už jsme tady, tak se pojďme podívat, co nám zbrašovské aragonitové jeskyně skrývají. Pojďte. Kdybych měla pro návštěvníky vypíchnout nějaký unikát, který se týká našich jeskyní, tak je to samotný jejich vznik. Protože běžné jeskyně vznikají činností normální srážkové vody, té, která naprší, jenomže u nás tady byla kromě toho ještě teplá uhličitá kyselka. A ta právě způsobila, že zde vznikla úplně jiná výzdoba, než kterou můžou návštěvníci vidět kdekoliv jinde v České republice. Výzdobu jeskyní tak tvoří vzácný bílý aragonit, najdete zde raftové stalagnety a také například zlatavé povlaky stěn, kterým přezdívají koblihy. A občas jsou ve zdejších jeskyních výstavy. Aktuálně zde má Hešam Malik expozici Černý Buddha. A z jeskyní si to míříme k Hranické propasti. Jde o nejhlubší zatopenou propast na světě. Hloubka suché části je 69,5 metrů a zatopené minimálně 404 metry. V této hloubce se průzkumný robot zastavil, protože došly ovládací kabely. Odborníci odhadují, že je propast hluboká kolem 800 metrů. A víte o tom, že Hranická propast bývá také nazývána Kmotrova tůň nebo Kmotrův důl? Po všem tom courání se po okolí si na závěr jdeme odpočinout do lázeňské části Teplic nad Bečvou, které zde byly vybudovány v letech 1931 až 1949. Dnes se lázně specializují na klienty se srdečně cévními potížemi. Základním léčebným prostředkem je silně mineralizovaná uhličitá termální vlažná hypotonická voda, hydrogen uhličitonová penatého typu. Trochu složité na výslovnost. Janáčkův zdroj. A já si jdu natočit kyselku. Teplická kyselka, takže by měla být teplá a kyselá. Tak to okoštuje. Teplý. Je to spíš studený. Kyselý to taky není. Tak proč tomu říkají teplická kyselka, to nevím.
že jsme v závěru, v Teplicích jsme si to užili, bylo to tady prima. Máte aspoň tip na výlet a já se loučím a železnici zdar. Každý správný příznivec železnice poznal, že jsme s kamerou v Lužné u Rakovníka, ale to nebyl náš cíl cesty. My jsme se přijeli podívat na Kolešovku, tedy na 12 kilometrů dlouhou železniční trať Krupák-Kolešovice, které vládne Klub historie kolejové dopravy Praha. Právě z Lužné totiž jejich parní vlaky vyrážejí za dobrodružstvím. Klub historie koleje dopravy jsme založili v roce 1981. Hlavní motivací pro založení klubu, tehdy kroužku, byla parní lokomotiva 354 752, která chátrala v Nymburce, v depu lokomotivním a patřila Povlapskému vlastivědnému muzeu. Takže jsme se s muzeem domluvili, lokomotivu jsme si zapůjčili, přepravili jsme ji ve spolupráci s tehdejšími ČSD do Výtopny ve Zlonicích a tam jsme vlastně začali na její renovaci do vystavovatelného stavu. Dnes má Klub historie kolejové dopravy Praha už úctyhodnou sbírku historických vozidel, které si můžete prohlédnout v muzeu na vlečce Kněževes, kam zájemci při zpáteční cestě z Kolešovic do Lužné doveze parní vlak. Lidé tak mohou obdivovat 11 parních lokomotiv, 3 motorové lokomotivy, 3 motorové vozy a více než 70 osobních a nákladních vozů. A na své si přijdou také příznivci modelové železnice, ale i ti, kteří mají rádi dobré filmy. Klub historie kolejové dopravy Praha totiž intenzivně spolupracuje s filmaři a půjčuje jim své krásné kousky. Je to tady hezký, tak výlet vlakem krásný, Procik si to užívá, já taky. A co se vám tady líbí nejvíc tady z toho všeho? No ty mašiny. Ty mašiny a to, co se tady děje rok od roku, že ty chlapi to dávají takhle skvěle jako dohromady, no. Mašiny. Vůbec prostředí. Je to tady krásný. Počasí nádherný. Prostě pohoda. Možná vás, stejně jako naši redakci, zaujal název klubu historie kolejové dopravy Praha, který jaksi nekoresponduje s proslulou rakovnickou chmelařskou oblastí. Inu, život tropí hlouposti. Původně svoje vozidla jsme soustředili v Praze, zejména teda parní lokomotivy v lokomotivním depu Praha Pršovice a vozy jsme měli v železničních dílnách Praha Bubny. Tím, že ale v Praze neustále se staví a rušejí se různý pozemky a je jako problém s umístěním takovýchto sbírek rozsáhlých, takže jsme postupně vlastně se přesunuli do Lužný s lokomotivama, kde jsme pomáhali zakládat železniční muzeum od roku 1997. Následně jsme hledali místo na vozy, protože i v těch Bubnech jsme museli začít jako uvolňovat prostor, takže jsme se rozhodli právě pro vlečku v Kněževsi a tím vlastně vzniknul prostor pro muzejní provoz, který zde provozujeme již 12. rokem. A ještě jedna důležitá věc. Za pár dnů Kolešovka oslaví své 135. narozeniny. 15. září roku 1883 byla totiž trať Krupák-Kolešovice společností Buštěhradské dráhy uvedena do provozu. V roce 1923 byla zestátněna a 10. prosince roku 2006 zde byla zastavena pravidelná železniční doprava. Je tedy moc fajn, že o rok později zde Klub historie kolejové dopravy Praha začal v sezóně vypravovat mimořádné parní vlaky. Nás Kolešovka nadchla, je totiž vidět, že zde železniční nostalgii dělají lidé se srdcem na pravém místě. A to je také důvod, proč vám návštěvu jednoznačně doporučujeme.
Ano, jistě, že šlo jen o filmovou srážku. Hadrový panák ve voze utrpěl pouze lehké zranění, ovšem ta 603 byla opravdická a lokomotiva, která s ní takhle zatočila, také. Ostatně, podívejte se na to ještě jednou. U nižších kubatur se efekt pochopitelně zvyšuje. Na problém železničních přejezdů upozorňuje simulovaná srážka lokomotivy 524.0 s vozem Tatra 603 v roce natáčení filmu luxusním automobilem určeným jen státním organizacím. Právě o chování na přejezdech je náš film z roku 1966, natočený československým armádním filmem. Vznikl z rozhodnutí kolegia ministra dopravy jako reakce na nehodu v Deštnici, o které bude ještě řeč. Za týden jsme se na přejezd vypravili znovu, tentokrát nikoli sami. Zastavte černou 603. Rozumím, stavíme černou 603. Tak vida 603. To, že jsme fingovanou srážku natočili se stejným typem vozidla, dává následujícímu rozhovoru trochu pikantní příchuť. Dobrý den. Měřili jsme vám rychlost. Ano, vidím. Pať vezu delegaci a jedu za ten prvním vozidlem, prosím. Za tím prvním vozidlem. Oni to švihali a... Kdo? Kdo oni to švihali? Oni. To bychom museli stavit taky. Vy jste to švihali. Ne, oni to opravdu nešvihali, protože měli před sebou náklaďák. Nebo snad jsou ministři, náměstkové a delegáti proti tomuhle očkování? Taky 603. Taková jako... Vidíte to? Rozumím, stavíme motocykl. Přijem. Kolik se jezdí přes železniční přejezd? 25. Kolik? 25. Vy ani nevíte, kolik se jezdí přes železniční přejezd. Do 15. Do 30 km v hodině. A vy jste jel kolik? Nejel, 46. To je hodně, Před týdnem byla tady taková bouračka a jenom taky, z takové rychlosti. Vidíte? Vidíte, ta 603. Hlídka příslušníků dopravního inspektorátu veřejné bezpečnosti měří rychlost přes přejezd. I podle dnešních předpisů na tomto typu přejezdu smíme jet pouze 30 km v hodině. Pouze pokud bliká na výstražníku bílé světlo, můžeme jet 50. A tady žádný výstražník není. Jak se jezdí přes železniční přejezd? Do kolika kilometrů? No, jezdí se pomalej. Pojďte sem, Pojďte sem, nebojte se ničeho. No, nemůžu vám říct přesně, no, ale takovou prostě přiměřenou. Ne, podle vyhlášky. No, do takových, do 50. Jo, to přes zavřenou obec se jezdí do 50. Přes zavřenou obec, ano. No, to je železniční přejezd. No tak do 30. Do 30? Do 30. No a vy jste tam měla? No, já jsem si nevšimla. Měla jste tam 36. 36. Nevšimla? No, vidíte, jenom 6 kilometrů. Ne, to už vidíte. Takhle dopadl taky řidič 603 železničního přejezdu. No, je to velice nepříjemný, no, samozřejmě. Tady v Huti. Je zajímavé, pro kolik řidičů jsou dopravní předpisy hádankářským koutkem. Respektoval jsem předvěst k pomalé jízdě i výstražné návěstí pozor, pískejte. Viděl jsem přijíždět auto rychlostí asi 60 km a byl jsem přesvědčen, že řidič mě vidí. Nemohl jsem poznat, zda zmírňuje rychlost. Velmi často se stává, že řidič prudce zastaví těsně před přejezdem. Když jsem si uvědomil, že tomu tak není, nemohl jsem jí zastavit vlak. Ačkoliv rychlobrzda byla v dobrém stavu. Vše se pak odehrálo velmi rychle. Vpředu na stroji nad táhlem visela část auta, na nárazníku byl stříkanec krve. To je část výpovědi strojvedoucího z protokolu o jedné nehodě. A teď jeden pokus. Pražský taxikář Miroslav Bušek jezdí už 17 let. Není to tedy žádný sváteční řidič. Tenhle přístroj vyhodnotí rychlost reakce od zjištění nebezpečí do zahájení brzdění. Při normální reakci uletí kosmonaut skoro 3 kilometry, pilot tryskového letounu 93 metrů, řidič ujede ještě 7,5 metrů. A to může stačit k tomu, aby brzdná dráha, a tím i vaše životní pouť, skončila právě na přejezdu. Někdo může namítnout, proč tedy nejsou všude závory. No jistě, je to bezpečnější. Předpisy totiž nedovolují průjezd vlaku, dokud nejsou závory spuštěny. A co Deštnice? Tragický příklad, kdy hned několik lidí najednou zanedbalo své povinnosti. Třeba poprvé v životě. Přes všechnu spolehlivost zabezpečovacího zařízení nelze opomenout jeho závislost na člověku, který je právě jenom člověk. Nehoda u Deštnice v roce 1966 si vyžádala 10 mrtvých a 37 zraněných. Neuzavření závor bylo příčinou najetí vlaku do nákladního automobilu převážejícího středoškoláky na Chmelovou brigádu.
O neštěstí byl natočen jeden z dílů seriálu České televize Osudové okamžiky. Záběry pražského Zlaví a stavidla stanice Řevnice na trati Praha-Plzeň ukazují tuto trať ještě před elektrizací. Přejezd existuje dosud, dnes s polovičními závorami typu AŽD 71. Ostatně, k čemu jsou závody? To se nedá říct o lokomotivě 534-0528, vyrobené jako poslední této řady. Byla zrušena v prosinci 1977. Kdyby ta díra byla širší, kolik aut by před ní zůstalo stát? I tohle je chráněný přejezd. Až budete mít někdy čas, přečtěte si tuhle tabulku. Mimochodem, ten signál si vlak zapíná sám. Za několik vteřin je na přejezdu. Samozřejmě, pokud někomu nevadí stažené závory, proč by mu měla vadit jenom výstražná světla? Tak tedy ještě jednou, přes železniční přejezd, opatrně, protože tenhle kříž opravdu zavání hřbitov. V chování účastníků silničního provozu se dodnes nic nezměnilo. Naopak, díky velkému provozu jde o stále palčivější problém. Příště si povíme o tom, jak to udělat, aby vlak vyjel bezpečně do stanice. Seznamte se, toto je podle facebookového profilu 22letý Boris z Boskovic a vůbec se nám toto video nechce komentovat. Tak pojď do toho, ty Magore! Přátelé, blázen za námi a soutěž před námi, Lucie. Když je soutěž před námi, tak máme soutěžní otázku. Jasně, ptáme se na to, ve kterém roce byl uveden do pravidelného provozu tento typ pantografu. Pokud znáte odpověď, tak ji zasílejte na adresy uvedené na obrazovce a to do 15. září. A o co hrajeme, Juro? No, 3 z vás, které vylosujeme, tak získají 1000korunové poukázky do Pont Marketu. Takže posílejte své odpovědi a my se budeme těšit a železnici zdar! Národní dopravce shání 60 elektrických a 60 dýzlových jednotek pro regionální dopravu. Já řeknu, Lucie, pouze kvák. A no ale teď já jsem se... Aby také ne, Leo Express jako první železniční soukromý, musíme říct soukromý, kvák. Počkáme, až paní domluví. Paní mluví krásně.